Ahoj, já se jmenuji David a jsem ambasador cestovní kanceláře Canaria Travel. Vítám vás u nového dílu pořadu Milujeme Kanáry. Razím heslo, že dovolená začíná už na letišti. To hlavně proto, že je dobrý tady být včas, dát si něco dobrýho k jídlu, něco dobrýho k pití, nespěchat, nestresovat se. A protože letiště jsou pro cestování a pro dovolené extra důležité, tak jsme pro vás připravili speciální epizodu Milujeme Kanáry jenom o letištích. Začínáme v Praze a budeme pokračovat na 4 dalších kanárských ostrovech. První úkol, který vás čeká při příjezdu na letiště Václava Havla v Praze, je ten, že pokud máte z létání na Kanáry obavy, vydechněte. Jde to celkem hladce a hlavně díky servisu cestovní kanceláře máte letenky už zajištěné, takže stačí se jen odbavit a jít přes bezpečnostní kontrolu na gate. Svoje pohodlí při odletu pak můžete ještě zlepšit třeba přikoupením sedadla s větším místem na nohy, přednostním objednáním jídla na palubu, parkováním přímo na letišti, odletovými salonky anebo fast trackem, kdy si personál letiště vezme vaše zavazadla a pasy a vyjdete do salonku a už se o nic víc nestaráte a máte i klidnější bezpečnostní kontrolu. Při letech na ostrovy Gran Canaria a Tenerife z Canaria Travel funguje i business class, kde máte řadu výhod, včetně VIP salonků při odletu z ostrovů. Takhle vypadá třeba salonek Montaña Roja na letišti Tenerife Jih. Čekají vás pohodlná křesla, dobré jídlo, čerstvá káva, výhled na přistávací dráhu a samozřejmě čisté toalety. Canaria Travel létá s českou společností SmartWings, takže na palubě vás vždy čeká milý česky mluvící personál na cestě tam i zpět. A z vlastní zkušenosti potvrzuji, že to všichni stevardi i letušky umí citlivě i s dětmi a lidmi, kteří mají speciální potřeby. Ale letíme už na Kanáry. Je před námi 5 hodin letu. Možná, když dá počasí, krásné výhledy na Alpy, potom na Španělsko a pak na oceán a uvidíme i břehy Afriky. Mají se lidi, kteří letí na Kanárské ostrovy, něčeho obávat? Jsou místní letiště něčím nezvyklá, nebo co všechno nás tady na letištích čeká, nečeká, na co se máme připravit? Vůbec žádný problém. Jediný problém, že lidi chtějí kouřit hned, ale i na to máme řešení, protože vlastně ty zóny pro kuřáci v tranzitu, jako jsou nahoře na terasa krásná, kterou máme, a mimo tranzitu, u toho příletu už, tak vlastně máme několik místa mimo budovu a hned za dveřma, kde můžou si zakouřit. Ale jinak jistota úplně naprosto. Máme 24 hodiny otevřená letiště a 24 hodiny je tady prostě hlídací služba. Servis ohledně, co tady všechno na letiště je, tak tady máme pochopitelně bankomat, kanceláře, kde se dá vyměnit peníze. Tady máme lékařské péče, 24 hodiny také. Tady máme hodně místa i pro děti, dejme tomu kouty hřiště, kde můžu si nahrát. Máme pochopitelně hodně kavárny, restaurace, kavarničky menší a máme také hodně obchody kolem 26, kde můžu si koupit i za daleko lepší peníze některé produkty a suvenýry z Kanárských ostrovů pochopitelně také. Co třeba se tady dále v něj koupit na letišti? Protože díky tomu, že my platíme jako ostrovy, my máme jako povolení, dejme tomu, protože nepatříme pod pevninu. S tím pádem máme několik produktů, které platíme jenom 7% tax, jako daň. S tím pádem ty ceny jsou nižší pro ty turisty, jako když tady kupují zrovna cigarety, alkohol, parfémy, některé elektronické zboží, některé takové věci. Dej mi tomu na porovnání na nějaké letiště v Evropě, Paříže, Charles de Gaulle, tak tam kupuješ celý karton cigaretů za 70 €, což tady stojí 28. Tak je velký rozdíl. Co všechno ty zařizuješ jako delegátka cestovní kanceláře, jak se staráš o lidi tady na letiště při odletu, jako za chviličku tě čeká letadlo plné lidí, kteří odlétají z dovolený, a jak při příletu?
Funguje úplně velice plynulé, úplně bez problému, jak říkáš, to letadlo vlastně letí z Prahy sem na ostrově, mezi tím se odbavuje ten personál, ty cestujících, za úplně klidné podmínky, vždy jsou otevřeny 3 až 4 přepážky na odbavení, což probíhá jako docela rychle. A potom ten samé letadlo vlastně letí zpátky do České republiky, což je všechno velice rychle. A je pravda, že některý klienty, ty, kteří přiletí poprvé, tak i sami komentují, že tohleto neočekávají, že prostě, no protože někteří říkají Kanárské ostrovy blízko Afrika, ale tady všechno funguje jako v Evropě, tak je to v klidu. Kdyby si srovnala všechna kanárská letiště, tak které z nich je podle tebe, ty jsi asi letěla už vlastně na všechna letiště, nebo už jsi na všech byla, je nejvytíženější, nejpříjemnější, nejhezčí, dokážeš to říct? Ty malé ostrovy mají letiště, které podle mě jsou takový roztomilé, takový jako tak malinkatý, že je všechno velice příjemné, velice jednoduché, všechno. Letiště Gran Canaria je ta největší, ale i tak má jenom jednu terminál, tak je to všechno velice snadné a je jedna terminál rozdělená na 4 zóny a všechno je velice snadné. Ale i na malých ostrovech, jako je La Palma, El Hierro nebo La Gomera, vás čeká dobrý servis. Ano, do letadla sice půjdete po runwayi, ale letiště samotné je fajn. Dětské hřiště, pítka s vodou, venkovní terasa, pohodlné čekárny. Všechna kanárská letiště si drží dobrý standard, jedno mezi nimi ale přece jen malinko vyniká. César Manrique Lanzarote Airport. Právě díky odkazu architekta a lanzarotského rodáka Césara Manriqueho je letištní budova zdobnější a umělečtější. A už při příletu sem nasajete vizuální atmosféru celého ostrova. Na letišti Las Palmas na Gran Canaria zase najdete tuto vyhlídkovou terasu, odkud můžete pozorovat ruch na runway. Dostanete se sem z odbaveného prostoru tímto schodištěm s nápisem Smoking Terrace. Španělé mají pochopení pro cestování se zvířaty a tak se vám možná stane, že narazíte na letišti i na psí zahrádky, jako je tahle na Gran Canaria, anebo na psí záchody, jako třeba tyhle na letišti na ostrově Fuerteventura. Doprava z letiště. Když sem někdo přiletí a nemá přes cestovní kancelář objednaný svoz, tak jaký jsou možnosti vlastně dopravy na letiště a z letiště? Řekněme, jaký možnosti tady letiště v Las Palmas nabízí, je vlastně všude na Kanárech, je to stejný, že jo? Tady hned u letiště máme zastávky na autobusy, takzvaná Global, prostě ten podnik. A dejme tomu do Playa del Inglés nebo do Maspalomas na jih, kde jsou ty hotely a tak dále, se doprovodíš za necelé 6 €, což je velice levné. Druhá věc je čas, že jo, to zabere čas, tak úplně ideální je, když člověk má už i tu dopravu přes cestovky, ale tu možnost prostě se oprovodí autobusem pochopitelně je a taxíkem. Náš kameraman Štefan Drost je velký fanoušek logistiky a letectví obecně, proto pro něj bylo natáčení téhle epizody Milujeme Kanáry za odměnu. Měl alespoň čas na to, aby realizoval svůj koníček, ve kterém rozhodně není osamocený. Spotting. Fotografování letadel, jejich vzletů a přistání v okolí letišť je hodně rozšířená zábava. Jaké jsou pro spotting podmínky na Kanárských ostrovech? Z pohledu spotera jsou Kanárské ostrovy vhodnou lokalitou, zejména pro fanoušky různobarevných letadel a nejčastější německých společností. Nejvhodnější podmínky jsou asi na Gran Canarii, i co se týče toho množství provozu a tak i spotů. Tam je teda omezený přístup z západní strany, protože tam je vojenská část letiště, ale jsou tam nádherný spoty před a za runway. No a potom, co se týče malých letišť, tak tam ten provoz sice není tak silný, ale je tam úplně zase jiný pohled na to letiště. Díky tomu, že ty ostrovy jsou sopečného původu, tak se tam krásně dá fotit z nadhledu, z vejšky na ty letiště směrem dolů. Jaká je infrastruktura pro spotery? Jako myslí tady na ně okolo letiště, jako jsou tam připravený nějaký vyhlídky, nebo je to takový punk a na štafličky a tak dále? Tak štafle asi nejsou potřeba.
Jsou tady, teda když budu mluvit konkrétně o Tenerife jich, tak kolem Tenerife jich je několik pozorovacích věží pro spotery a pak i oficiální vybudovaný val, jako třeba jako například v Praze. Tak je tady daleko větší přehlídka i speciálních letadel, protože samozřejmě ty společnosti se tím prezentujou a jak se nejlíp prezentovat než před turistama, po kterých chci, aby letěli se mnou znova, takže docela se tady objevuje hodně těch speciálních letadel. A samozřejmě Tenerife, Gran Canaria jsou destinace pro milionáře, miliardáře, takže tam je vidět i spousta bizjetů. Aktuálně se nacházíme na letišti na Fuerteventuře, respektive za letištěm. Výhoda tohoto letiště je především ta, že celé se dá objet autem po prašné cestě, takže můžete se rychle přesouvat mezi místem, odkud se dá fotit přistání, ale i vzlety. Není to tady tedy tak technicky vybavené jako například na Gran Canarii, ale přesto tady nějaký ten menší val z kamenů nebo takovou mini kamennou věž u plotu najdete. A protože chápeme, že pozorovat celý den přistávání letadel u plotu není úplně taková zábava a chtěli byste se třeba u toho i vykoupat, tak bych vám chtěli tady na Tenerife doporučit jednu příjemnou pláž. Jmenuje se Los Abrigos a je od letiště vzdálená asi 3 km vzdušnou čarou. Jaká je tvoje zkušenost s letištním personálem? Jsou tady prudiči, že omezujou jako focení, nebo vadí jim to, nebo spíš mají pro to pochopení? Musím říct, že letos se mi ještě nestalo, že by měl někdo problém s focením, ale stalo se mi to loni, kdy personál Binteru přišel a řekl jako no foto, ale letos se mi to ještě nestalo, takže asi to záleží člověk od člověka, ale celkově bych řekl, že jsou tady na spotery zvyklí. Letečtí nadšenci obecně budou jistě mít radost i z toho, že mezi jednotlivými kanárskými ostrovy se mohou proletět vrtulovými malými letadly. Nejoblíbenější jsou tady tyhle zelené od společnosti Binter. Já si myslím, že letět mezi ostrovama je vždy prostě nějaký plus na ty dovolenou. Protože jsou spousta zajímavostí, které vidíš se shora. Třeba Pico del Teide, prostě krásavice, kterou nejlépe vidíš jako se shora. Tak vlastně, když lítáš z jiný ostrov na druhý, tak vždy vidíš něco. Buď nějaký to na Lagoméře, prostě lesy, nebo na Tenerife Pico del Teide, nebo jo, prostě je to vždy zajímavé. Já to doporučuju. Tak to je úplně jako speciální kategorie sama pro sebe, protože samozřejmě mezi ostrovama letět vrtulákem, to se člověku v Evropě už dneska moc nestane, stávalo se to dřív, ale postupně to bylo nahrazený proudovejma letadlama, ten pohyb po Evropě, takže ty vrtuláky jsou specifický v tom, že to je prostě vrtulák. No a samozřejmě, co se týče těch malých ostrovů, tak jsou to krátký runwaye, vlastně pohyb po runway, chybí tam pojezdové dráhy, takže je to zajímavý jako pro v podstatě fanouška letectví, nejenom pro spotery, který se zabývají focením. Kolikrát denně se třeba dá přeletět? Třeba z Gran Canaria na Tenerife se lítá velice často, za pár hodiny už je další letadlo, jsou i lidi, kteří pracují na Tenerife a lítají denně, anebo obráceně. Za kolik se dá koupit taková letenka? V jakých cenách se to pohybuje? Vždy je výhodnější koupit přes 100, protože tady je vystanována cena pro místní obyvatele, což máme 75% slevu, a cenu pro vlastně turisty, který, dej mi tomu teď, protože to taky záleží na měsíc a v kolik hodin je ten let a tak. Když to koupíš třeba už zavřenou cestu přes cestovní kanceláře, tak vždy ta spolupráce mezi aerolíně a Kanárie a jako cestovky je lepší a s tím pádem ta cena také je trošku nižší. Jak probíhá let s tím malým letadlem? Všimli jsme si, že to jsou vrtulová letadla, my jsme s nimi taky letěli, tak nějaké tvoje zážitky s lítání Binterem? No, já se směju, protože já vždy se vzpomínám na nějaký humorní situace, kterou se mi stala. My jsme slavili právě v Praze výročí 15 let Canaria Travel. Prostě my jsme tam letěli, tak se představ, že letadlo Binter je pro nějaký 70 lidí. Tak vlastně to letadlo bylo plný nás, jo. Tak my všichni se naložíme do letadlo, to víš, tady se chodí jako z budovu na to letadlo. Žádná doprava.
tak my tam jako všichni šupeme, sedíme a tak a najednou jedna kolegyně říká, ježiš, moje občanka, já jsem měla občanku a teď občanku nemám, a kde je občanka? Začali jsme všichni tam hledat občanku, tak hned letušky byly velice příjemné. No, tak oni zastavili prostě, my jsme šli některý dolů, mimo letadlo, my jsme hledali prostě tu občanku všude tam dole jako pod letadlem a našli jsme tu občanku někdy mezi kolama. Počkej, oni zastavili letadlo. No, oni už jako zašali prostě nějak ty motory nějak jako, víš, jako ta přeprava už ne, ano, oni to prostě zastavili a no tak budeme hledat občanku, no, protože ta paní musí letět do Prahy. Sranda. Na Lanzarote se spoterem můžete stát velmi snadno. Přímo kolem letiště vede cyklostezka a jsou tu i pláže, ze kterých si můžete vychutnat blízké pohledy na přistávající okřídlené kolosy. Je to oblíbená místní atrakce, přestože lanzarotské letiště patří na Kanárech k těm méně vytíženým, i tak je tu hlavně v sezóně k vidění každou hodinu několik letadel. Dámy a pánové, za chvíli budeme přistávat. Vraťte se prosím na svá místa a připoutejte se. Opěrky sedadel musí být ve vzpřímené poloze, područky sedadel dole a okenní clony vytažené. Děkujeme vám, že jste si pro svou cestu na Kanárské ostrovy vybrali Canaria Travel. Tímto letem naše dokumentární série po Kanárských ostrovech končí. Vážení budoucí hosti, protože doufám, že přiletíte k nám, doopravdu nebojte se. Máme velice dobré podmínky tady na Kanárského souostroví, na Gran Canaria si o vás budeme postarat. Je tady všechno pod kontrolem, žádná obava pro děti, pro starší lidi, všechno je zajištění. Uklid, zdravotní péče, prostě všechno, co můžete mít doma v Evropě. Tak přijďte, čekám na vás. Tak hasta luego, někdy příště. Díky, že jste sledovali pořad Milujeme Kanáry až do konce a doufáme, že vás bavil stejně tak jako nás při natáčení. Tady anebo tady najdete předchozí epizody, které vám doporučujeme přehrát, protože tam najdete hromadu inspirace pro vaši dovolenou na Kanárských ostrovech. A ať už budete mít jakékoliv přání, napište ho na tenhle e-mail a Canaria Travel se o vše postará. Přejeme vám hezkou cestu na Kanárské ostrovy a dejte nám vědět, jak se vám líbilo. Označujte nás na Instagramu canariatravel.cz a nebo nám napište do komentáře pod tohle video.